V Praze se poslední dobou děje spoustu podivných věcí. A tak jsme se přesunuli na Strahov, kde to všechno můžeme pozorovat pěkně z nadhledu. A přehled toho nejdůležitějšího vám přinášíme v dnešním Expressu. Připadalo vám, že Praha má nejrozsáhlejší tramvajovou síť a ostatní evropská města za ní spíše zaostávají? Zdá se, že naše prvenství teď může být ohroženo. V rámci velkých mezinárodních tlaků na omezování emisí a zároveň příležitosti čerpat peníze z fondu obnovy EU se Lisabon, Berlín, Miláno nebo Řím snaží rozšiřovat a obnovovat svou slabší sbírku elektrické kolejové dopravy. Například v Římě by se měla tramvajová síť téměř zdvojnásobit na 69 km. A dosáhnout tak na 40% délky sítě u nás. Podaří se nám tedy udržet tempo se zmíněnými městy, nebo se postupně dostaneme do zapomnění? Pražský dopravní podnik se samozřejmě také snaží rozšiřovat svou tramvajovou síť a tak teď vybral zhotovitele jejího největšího rozšíření od roku 2003 o délce žádná celá 9999 km z Barrandova k Holini. Tuto trať postaví za 169 milionů Strabag Rail. Připomeňme, že na tomto úseku vyroste i zastávka Kaskády a že bude ukončena kolejovým přejezdem, takže obsluhu Holině budou mít na starosti výhradně obousměrné vozy, kterých Praha příliš nemá. K realizaci se blíží též i jiné projekty. Kromě velké opravy trati přes Krejcárek netrpělivě čekáme na Dvorecký most, prodloužení z Modřan na Libuš nebo třeba i na trať do Zdib a právě v těchto dnech se obnovuje část tratě v Opletolově ulici, kterou budou využívat náhradní tramvaje za metro. A tramvaje do Třetice všeho dobrého ještě jednou. Pražské historické linky totiž čeká zásadní proměna. Svůj provoz 30. června ukončí dosavadní linka 41, místo které vyjedou od začátku prázdnin dvě linky nové. Linka 42, u níž je počítáno s každodenním provozem v půlhodinovém intervalu, bude polookružně projíždět v centru města a končit bude na Dlabačově, kam tak začne vůbec poprvé v historii smyčky jezdit pravidelná tramvajová linka. Druhá nová linka, 43, bude vždy o víkendech a středečních odpoledních spojovat vozovnu Střešovice, Malostranskou a Holešovické výstaviště. Na linkách bude platit celodenní jízdné za 200 korun ve stylu hop-on, hop-off a podle Adama Scheinhera by touto atraktivní změnou měla vzrůst konkurence právě těmto turistickým autobusům. Několik sloupů veřejného osvětlení v zastávce Strašnická pomalu začíná nést dobíjecí troleje pro elektrobusy na lince 154. Spolu s novou dobíječkou na Želivského pro 213 se tak i fyzicky posouváme blíže spuštění provozu těchto elektrobusů. Respektive pomalu čekáme na vozidla, která toho budou schopna využít. Po úspěšném letním nočním vlaku do Chorvatska RegioJet oznámil, že zvažuje zavedení zimních lyžařských vlaků z Varšavy přes Ostravu, Břeclav a Vídeň do Innsbrucku. Tyto vlaky patrně nebudou jezdit přes Prahu, protože tuto relaci RegioJet vnímá jako neatraktivní. Pokud se nakonec tento projekt rozjede, první vlak na této lince bychom mohli vidět již letošní zimu. Zahájení provozu na tramvajovém pahýlu ke stanici Pankrác, k němuž má dojít spolu s vyjetím linky 19 již tuto sobotu, se ponese ve velmi slavnostním duchu. Dopravní podnik totiž na zítřek přichystal sérii jízd historickými tramvajemi, které budou celé odpoledne pendlovat mezi vozovnou Strašnice a právě Pankrácem. Nemůžeme si pomoct, ale tahle akce nám připadá jenom jako další důkaz, že to celé extempore okolo linky 19 je tu jenom pro šotouše bez reálného užitku. 13. června proběhne první velká integrace do systému PIT v letošním roce. Na lítačku budeme moct nově jezdit v oblasti Sedlčan a západní části Příbramska. V rámci úprav bude zrušeno 21 stávajících linek, které budou nahrazeny 12 novými, na dalších 10 pak dojde k dílčím úpravám. Tato integrace už se nicméně nijak netýká spojení s Prahou, několik pidových linek bude ale naopak jezdit až do Jihočeského kraje. Praha se zanedlouho pravděpodobně dočká prvního vlaku Českých drah v plnohodnotném starém dobrém nátěru PIT. Vedle dvou City Elefantů a dvou Mravenců dopravce KŽC, což jsou dosud jediné vlaky natřené tradiční trikolorou, nyní totiž probíhá modernizace motorového vozu 810-263, který se v rámci oprav rovněž převlékl do pidových barev. A že mu to sluší? Tento vůz, nyní přísluší Vršovickému depu Českých drah,
Setkávat bychom se s ním tedy měli nejčastěji na lince S65. Tudíž to, že současný nátěr nelze aplikovat na vlaky, je jen další z nepravd, které kolem nátěru pan Scheinherr vypouští. Jak již bylo zmíněno, zítra se otevírá zrekonstruovaná trať v Táborské ulici i se zastávkou Pražského povstání, která je posunuta blíže k metru. Kvůli zavedení nové linky 19 proběhne v sobotu změna linkového vedení tramvají, konkrétně linek 16 a 24, a po skončení výluky mezi hlavním nádražím a Husineckou i linek 5 a 13. A to je z dnešního expresu vše. Tady na Dlabačově ale nejsme náhodou a už vůbec ne naposledy, protože se nám opět kvapem blíží narozeniny této legendární pražské smyčky. No a já se jdu teď dívat na hokej.